Každý deň. Áno. Bude to krásné. Modlitby na každý deň. Otevřeme knížku. Ó, podívajme. Červená. Ó, červená, podívaj. Balúnek červený. Sí, toto je Eliška. Áno. Je skvělé, že jsem dnes dnes tady. I'm glad. Well, how do I do it in Czech? Je skvělé, že jsem dnes tady. Děkuji ti, Bože, za nový den. Ano, turn the page. Oranžová. Milý Bože, děkuji za všechno dobře, co nám dáváš. Hlavně ti děkuji, že máme co jíst. Am I supposed to translate? You could. No, budeme po česky mluvit. Ano. Ano, turn the page. Ano, ano. Žlutá. Žlutá. See, žlutá. Look, baby, dolly. Milý Bože. Někdy si mě věci vedou. Prosím, pomož mi omluvit, když je třeba. A tady je zelená. Strom a jablíčko. Já děkuji ti, Bože, za nádherný svět, který si stvořil, abychom se z něj radoval. Pomož nám, abychom se měli dobře starali. Jsi tady je kočka. Já. Ano, zelený stromeček. Ano, a jablčky. Jablčka. A světlé modrá. Ano. Milý Bože, děkuji ti za kamarádky, děkuji, že je nám dobře, když si spolu hrajeme. See, you're playing with your friends there at the beach, an umbrella and a boat, water, splash, splash. Okay. A tmavá modrá. Milý Bože, děkuji, že může malovat a dělat nové věci tak jako ty. This is fun. I'm learning with her. Oh, fialová. Fialová. Mám je rád a oni mají rádi mě. Děkuji ti, Bože, za naši rodinu. Yes. There. What Alice.